Ahoj, jmenuji se Daniel a jsem tady s dalším dílem Zahrnej Faktor. Je tady se mnou Kuba. Ahoj, ahoj. A pokračujeme tam, kde jsme skončili, akorát s tím rozdílem, že to Kuba tady malinko představil. Můžete vidět, že tady máme, teď mám zrovna autosy, výborně, že tady máme o něco víc pump, protože nám to nestíhalo čerpat vodu tady do těch boilerů. A taky, jo, tady jsou tady ty světla, ale to myslím, to už mám taková takový kosmetický. Tak, no přesně, já jsem chtěl říct vanity a nedělal jsem, jak je to česky. No, kosmetický. Jo. Tady není žádná změna, tady je to furt stejný. To je stejný. Tady ta linka je taky stejná. Ta se nezměnila, leč na ní máme daleko víc surovin, teďka jsme měli předtím. Jo. A to je způsobeno mnoha faktory. Tady už to trošku změní. Má linka to. Faktory. Na faktory. O. No, právě. Tady ty daly jsou malinko jenom přesunutý. No, a jak tam o něco víc. Tak. Jo. Myslím, že dva jenom nebo tři jenom. Přesně. Tady je to taky o něco víc dolů. Tady byly jenom dva, přidal jsem další čtyři. Jo, to jede sem do pecí, ty jsou podobný, co byly minulé. Ty jsou tak nějak stejný, mám pocit. S tím, že jo, tady to je jiný, tady ten pás. Tady je Kubova specialitka. Já nevím, jak to vysvětlil, můžete vysvětlit. Já to nemůžu vysvětlit, to nejde. Ne. To je jak vysvětlo chaos, to prostě nejde. Ale funguje to je to důležitý. Dobře, funguje to, to je hlavní. Já vám ani nedovedu popsat, co to dělá, prostě něco to dělá a funguje to. Ne, já tím balancuju vlastně náklad na tom, nebo respektive kolik je naloženo na každém tom páse. Takže je to furt v běhu, ten pás, ono se to balancuje skrz tady to. Jak to furt rozděluju a spojuju dohromady ty pásy. Potom tady dole mám buffer, to je jaký překládání, to je, aby se nezastavila ta výroba nikdy, což už se stalo tady samozřejmě, protože máme teďka tak vysokou výrobu tý mědi, že můžeme máme plnou tu čestu tady a to je ta ocelová, takže asi jo. Si dovedete představit, kolik to vyrábíme. No, možná tady ten ocel, tu ocel bychom mohli zrychlit o dost ještě. Já myslím, že není potřeba, podívej se, kolik je v té čestě. No, že asi koukej po kolik tam toho jde, tam jde po dvou kusech za... Já vím, ale v životě nebudem potřebovat tolik ocelit. Tak. Myslíš, jo? Nebudem. Tak jo, já se tady vezmu. Tak výroba na kamen už se taky zastavila, protože už máme opět plnou to čestu cihel ocelových kamenech. Aha. Dobře, počkat, já jenom přemýšlím. Budeme zkoumat teďka brnění, to je rychlý, je to jenom červený baňky a myslím, že s těma našima 20 továrnama, no teda výzkumnýma, to bude rychlý, to nebude nic těžkého. Je to na tobě, jak chceš ty? Já už tě, to není to není nějak špatný. Dobře. A dneska nevím, co jsme ještě mohli udělat. Můžeme se dostat k tanku už konečně. A nebo já myslím, že lepší priorita tady v tom případě by bylo vyskoumat vlak, protože ty suroviny jsou relativně daleko od sebe. No mám taky napad už vlak, jestli nebudeme dělat. A asi začít pracovat na vlaku. Tak jo. Já tady přidám ještě jednu laboratoř, protože koukám, že určitě? Máme surovin víc než dost. A utáhl by to ještě jednu. Já udělám teda ještě jednu matovnu, tu dvojku, a udělám tam ty zelený baňky radši pro sichra, ještě jednou. Dobře. Já teďka nevím, jak mám všeho až moc, tak až to začneme být zase míně, aby se to stíhalo. Tak to poznáme, že jo, samozřejmě. To se bude stíhat. S těma ocelema teďka je to hodně rychlý, to ocelevý jsou strašně rychlý. Právě. A snad se dneska dostanu k elektrickým pacím, no. Já myslím si, že jo. Já taky doufám, že ano. Jinak mám takový trošku využití pro ty naše kamenné cihly, protože jsou potřeba na beton, na výrobu, tak jsem si řekl, že bych si pár počil. No, máš tam milion, tak si klidně vám. Právě aspoň rozeženu trošku tu výrobu zase. No. Bych potřeboval, já potřebuji se systém, jak udělat velký sklad ještě na ty materiály. Já nevím, jak to udělat. Udělat několik truhel s překladačema do sebe, aby... S překladačem mám se doby být na páse přes chytrý nějaký... Aby se to nějakým způsobem plnilo jako takový... furt do sebe, jako do sebe dovnitř, že jedno se naplní a ten druhý. Skoro takový řadič, řekněme, jako že by to chytře doplňovalo ty česty samé. Nevím, jsem to vymyslel, jak to udělat ještě. Tady potřebuji nastavit jenom výrobu na beton. Na beton, jo? No jasně. Tady vyrábím teďka beton, to je jenom bokem, aby jsme ho měli. Jo, a na beton jak se dělá? Ještě tak beton potřebujete do toho víc vodu z pumpy, nebo z nádrže, to je jedno odkudkoliv. Potřebujete železnou rudu. A... Čistou rudu, jenom rudu. No jenom rudu, samozřejmě. To jsem řekl, jo, železnou rudu. No jasně, a aby se napletlo, víš, tam plát, tak s tím. A kamenný cihly. A ten poměr je
10 kamenej cihel na 2 železný, dodej na 10 vody, myslím, že to je na výrobu jednoho. Jo. No. Respektive špatně, a já jsem vás spal teďka. Je to 5 kamenej cihel, 1 železná ruda, 10 vody a může se to dělat v montovně ve dvojce. Myslím, že i v jedničce možná, nejsem si jistý, myslím, že ve dvojce nemohla. Aha, super, super. Myslím, tady to můžete vidět v praxi. A už vyrábím beton a beton má... Teď to nevidějí, protože já se dívám na tech, jaký výzkum a dál. Nebo výzkum to dál. Já hnedka, kudy to víc dál? Asi ten motor bych udělal. Kvůli železnici, autu a tak. Tak můžete vidět ten beton? Jo, a jak se dá zničit? To no, na to poříšit. Jsem... Jo, normálně... Ježišmarja. Aha. já vím, že to jde, já jsem to neudělal. Já vím, že to dá, no, taky. Nevíš teďka jak. Takže tak potom, na to ještě říkáš. Nějak podržet kontrol nebo něco, a ono se teda dalo dávat i po jednom, že se nemusel dávat takové 4. A je to takový rozdíl rychlosti chůze, to je všichni. Je extrémní právě, kdybychom si udělali takové cesty podél, po té základně, tak to bude skvělý. Nebo takovou silnici až skoro, že bychom potom mohli jezdit potom. Je. Spíš tu silnici bych tam dal, no. Já bych spíš chtěl tu naší továrnu pobrat, ne jako nutně továrnu, ale spíš takový město až kolony, jako by nějakou, nevím, co no, no, něco takového. Teď mám beton u sebe a myslím, že normálně pravím, já pravím se ráno normálně rozabírat, když podržíte. Můžete vědět? Jo, musíš mít v ruce beton, bys to mohl. Musím mít v ruce beton. Mhm. Ale on jde, já nevím, jak se to dělá, on se dá po jednom bloku dokonce. Nevím, jo, já to smatuju, já to taky nějak nevím. Nějak se to dělá. Jo, teď jsem fláknul na zem beton, ani nevím, jak jsem to udělal. Zetko, většinou. Jo, zetko, dobře. Vím, že to nějak šlo. No. Než na to přijdeš, tak já tě ukážu to, co tak, mám. Hezky je, když dáš pl, tak nemusíš koukat na kabely a můžeš vidět výrobu krásně. A spotřebu. To je úžasný. Aha, to jsem prostě nevěděl, že? Já jsem to přišel, až tady ti to ukazuje přesně v reálném čase, kolik spotřebováš a kolik vyrábíš čeho. To je skvělý? To jsem ani nevěděl, že tady je. To radši ani neříkej. O můj bože. To je skvělý. To je? Jo, vlastně už asi vím, jak se to dělalo. Jo? Ne, už nevím. Nevím. To jsme nezmínili nikdy, ale kvalita toho nástroje, co máte na pásku, čili ty sekry, ovlivňuje rychlost rozebírání věcí. A jenom pro informace, když se vám ukážu tady, já si dám tu sekru na pásek a teď se podívejte, jak pomalu rozebírám ten beton. No, to není zrovna moc pomalý. No, ale je to pomalejší. A jo, takhle, no. Když si nasadím zpátky tu sekru, až ji najdu samozřejmě. Ty už máš ocelovou? Mám ocelovou. Tak, můžete vidět ten rozdíl v rychlosti. Wow, to je hodně rychlý. Je, ten rozdíl je strašný. Počkej, a to je... Já si taky dělám teda ocelovou, mám furt železnou. No, mám vyskovaný motory, Kuba se to ani nevšim, protože nevidím, ale tak jste mohli vidět. Viděl jsem, že mám vyskovaný motory. Ale nevnímal se. Ten rozdíl v té rychlosti je extrémní tady. Ne, protože já teďka z té hry s tím batonem, já se moc omlouvám za to, protože to je pro mě týkře. Já jsem vždycky chtěl, aby to byly nějaký bloky, co se tady pokládat na zemi, jako udělat z toho nějakou cestu nebo něco, ale to je úplně skvělý. Je to skvělý. A já ti ukážu konečně to, co chci, ať už dobře. Si ti nemůžu dát pokoj. A já bych jenom chrát věděl. Jo, tady ti to asi nepoložím, protože tady nic není. No. Dobrý. Co bys chtěl? Pojď sem. Dejme strašku jenom rychle ještě a jdu. Bože. To je furt něco. Já jdu dodělat ten tu laboratoř. Jo, dobře. Jinak díky za obrovský ohlas na minulý díl Faktoria, má přes 1000 shlédnutí, což je šílený. Vstavku dost komentářů, děkujeme za to. A přesně tak, jo, super. Moc díky. Za... Je to skvělý video takhle, hodně nám to dělá radost, hodně nás to motivuje v tom dělat další díly. No, to rozhodně, hlavně ta motivace na tom je. Mhm. No, ukaž mi, co chceš tak udělat, maestro. Tak já jsem měl něco prvního. Počkej, já to ještě to nemám hotový, to. V podstatě to si navrhoval ty, jo. Že trošku jiný. Jo, to je podobný. No já jsem právě chtěl, ale aby vodně kluci tam mohl vzít, aby se tam musel chodit do všech čas na jednou furt to. No jasně, samozřejmě, ale tady to bude furt na tom páse běžet, takže můžeš normálně jenom přes ten pás přejet, nebo si otvrdíš jakoukoliv čestu. Na sněm mít jeden bod, takovýhle, tam přiběhnu, vezmu si to, všechno z toho, a ono tady z těch to vezme, bude se to postupně předávat znova tady do tý a naplní znova celou.
To bys musel udělat smyčku nějakou. No a když tam budeš mít rychlý překladače, tak vybereš jednou, počkáš dvě vteřiny, vybereš to znova, počkáš. To nebudeš muset ani čekat, protože... No a ty rychlý, ty by to bylo, tak, to by bylo, myslím si, že by to bylo to, že by to bylo pohodlnější spíš jako kvůli tomu, no. No a se ukáž. To je v podstatě přesně to, o čem jsem mluvil. Jo, akorát zase proč musím jít až sem do té časty, proč ta časta třeba není tady. No to byl problém logistiky, protože... Tady v tam. No, protože bych jim musel nějak natáhnout dolů, zase tady těch ostatních. No tak jdeš sem? My se bavíme o velkém skladu, my potřebujeme desítky čast. No právě, pak budeš mít 20 tady těch koleček a budeš no, muset ale... do každého takhle vejít, jo? No pointa je, že... A kdybys měl ty šesty takhle pěkně nasázení kolem. Ještě nějakým způsobem. No to je problém právě, ty nevíš... Dáš si tam rychlej ten pás, rychlý řekl, radši všechno je prostě rychlý. Spotřeba bude sice krásná, ale bylo to rychlý. Ještě by to šlo jinak vlastně, máš pravdu. Já zkusím vymyslet ještě jiný systém. Proč tam máš ty? Tam... Na zkoušení jenom. Jo. Je to úklidně, jo, jestli to nebude. Hej, jsou moje kamely! Zloděj! No už nám dochází to, jejda. Co ti dochází? Trpělivost? Zelený baňky. Všechno nám dochází, koukám. Jejda. Tady to je překladač. Ježiš, má překladač. Znal to, jsem čekal, kdy přijde s tím problém. Čekat, to je... Obvod, kolečko, plát. A obvod. Jo, kolečka to nám hnedka sežere. Tak děláme další kolečka. To bude zajímavý. Tento pás je sice dobrý, ale škoda, že to hází jen na jednu stranu, v té první polovině. Že tam občas stojí tam ta výroba, no, aspoň na tom, v té uložce, no. Na tom jedinom myslíš? Ne, to je železný plát. Že tam dvě továrny tam stojí, dokud se to nevyprázdní. Tři dokonce tam čekají, dokud se to nevyprázdní. A to je docela škoda. Nahoře, veď? No, to je nahoře, jak se to ohybá. A to je jenom chyba, to je chyba jenom umístění, ale by stačilo prodloužit ten pás nahoře. Mhm. On je taky problém, že ty továrny vždycky preferují levou stranu. Jo. Já na to přijdu. Jak to vymyslel tady ten systém? Kdyby to mělo být to poslední, co udělám. Já třebuju. Jo. Kolečka. No, myslím, že jsem to vyrošil. Jak si chtěl přesně, aby to bylo. Jo? Jo. Se na to podívám. Dáme to sám. Akorát, jo, no zkusíme, jestli to půjde. Bych chtěl ještě sám narvat jednu montovnu, a to už tam asi nedostanu. Těžko říct, ale to možná ještě, ale dobrý. Byl takový rychlý komentář k tomu? No, já jsem nevěděl, o čem mluvíš vůbec. No jasně, takže já jsem viděl, že to byl takový neutrální komentář. No, takový diplomatický. Co potřebuješ? No, nicméně, já nic nepotřebuji, ale už jsem vyřešil ten tvůj systém. Super. Tak z té časti budeš brát a hotovo. Jo, skvělý. A tady to bylo rychlý překladače, hádám. Mhm. A co levý truhly by bylo co nejlepší? No, co nejlepší budeme mít vždycky dostupný. Ale ono se to dá udělat modulární, to vždycky můžeš zvětšovat tady to. Mhm. Dokud nepřijde na lepší systém, tak tady to bude stačit. Já myslím, že bychom to mohli používat už teďka. Jo. Taska kde? Počkat, No, co potřebuješ? Já to tady posunu, ohni. Jsem to se naskočil. Šmariáte. Děkuji. Co to bude? Na kolečka, máme málo koleček, potřebujeme víc koleček. A proč neposuneš ten rozdělovač? To posunu už to takhle. Moje neexistující OCD, můj ty bože. Jo. Sorry, jsem to vypočítal správně, jako professional engineer, to jo. Ne. Tady to furt musíš hrabat, to je strašný. Ty mě to necháš dělat samotný, jo. Já tě rád nechám udělat věci samotný, ale ne. Ale vždycky rozbiješ. Mně se to bolí hlava potom, když to postavíš. Nebo já to spravím jenom rychle. Postav si, jo, promiň, já jsem tě sebral tomu tónu, ne. Tady. Dělej, honí už. Kušuj. A hodně já jsem to nechtěl tady z toho pásu, aby to bral tady ten, protože tady ten už nestíhá ty spodní. Řadko, tady mám, já hledám jenom tohle. Že jsi právě zastavil celou naší, co je naší Jo, já vím, to byl účel.
Jo, spra. Skoro teda, no, ne úplně, ale... No tak fajn, tak dejme tam, tady ty továrny budou brát ještě tady ze spoda, leč už to bude asi dost jako oprsa. Budeme potřebovat lepší ty dráty na to dát někam. Dráty? No tady ty, ty velký jenom, aby to tam došáhlo. Jo, no ale tady hodně už, než to tak koukám. Taky chaos docela, to je kabelový. Myslím, že bez bezdrátový. Co bylo skvělý? To bylo skvělý. No, co ty chceš dělat teda s tím? Kolečka. Víc kolečka. Ale kolečka. Jako, počkej, kde je ten problém? Ty říkáš, že tam není dost, ale ten problém je, že... Jo, já už to vidím. Jo, tady je ten háček. Jo, aha. Už to na to řešil kolmaku. Jo, přišel. On ten problém je, že ten rychlej překladač není až tak rychle, jak se může zdát. To je rychlej překladač? Mhm. Počkej, kde? Tady, nahoře. Na tom bufferu. Jo. Vidíš, on tam nechává mezeru mezi nimi vždycky. On nepřekládá až tak. Já koukám, koukám. No, ještě jeden to dát? No, no, to bys musel udělat ze spoda, jakože dáno sem dolů a pak obohnout sem zpátky. Když si víš, co myslím. Já vím, vím. Že asi se to pak bude stělat ty PC, když se uděláš na to, že... Jsi musel to... v podstatě udělat něco takovýho. No, zkus, zkus to, uvidíš. Jo, tam by byla jenom jedna obyčejná, nějaká dřevina česta nebo něco. A to bys měl zdvojnásobit tu produkci, tady to mělo by OK. Jo, ty PC to budou stíhat, i když je furt plný ten pás v podstatě. Mohl bychom ještě hodit montovu, ne, respektive, no, nebo já to zkusím, myslím, to asi zničíš. Ne, já už ti nebudu ničit, já se omlouvám, já jsem to chtěl jenom, aby to bylo rovný, aby to vypadalo nějak. Já ti to asi zkazím. Jo, jasně. To je něco, co nebudu potvrzovat, ale ani to nezamítám. Já to dělám asi takhle, no. Jo, to ještě málo. Ne, vlastně nedělám, bože, já se omlouvám, hloupost. A takhle možná, že tam je tam brání zase ten blbej slope. Uvidíme. Jo, to zve na sobě tu firmy. Takhle by to šlo. Jo, dobrý, super, super. To není ještě furt dost železa. A to. Teď máme koleček. Ne, to ne, ježiš, ne. Ne, já ještě chápu, že necháváš toho ničeho šáhnout, já to vždycky pokazím. Jo, už jsi na to přišel? Jo. Konečně si to došlo. Ne, o tom to není. Jo, tam to musím spojit, jasně. Musíš koukat do... Faktor je hra o tom, že musíš koukat dopředu. Ježišma. To je taky poker skoro až to. No, vlastně přesně, ty musíš předvídat, ty když něco stavíš, tak už musíš vidět na ten celek. Musíš vidět, co budeš stavit potom už. Ne, to zase ne. Já třeba asi go hraju celkem jako... Reckless, ale je to docela bez problému. Ale ty moje továrny, to jsou gigantický, tak... Kde ten háček tady? Proč tam jde tak málo železa podat? No, teď už máme koleček snad dost, doufám. Měl bychom mít. Jo, to je dobrý. Máš tady továrny na kolečka. Super. Továrny na kolečka jsme vyřešili, potřebujeme továrny na... Zkusím. Na pás. Je dobrý, ona jsme vlastně řešila i problém s těma. Otro. To už by měl snad bioka. Nebo taky ne. Jo, skvělý, já jsem to ještě rozdělil víc, takže teď neposílám polovinu, ale čtvrtku je nám tam. Výborně. Komak. Děkuji, masku. Automobilový průmysl je hotov. Já myslel automobilový průmysl. Automobilový, mě se zase klapusa, jak jsem mluvil. Automobilový. Teďka budeme dělat. Můžeme udělat vojenství, proč ne, to bude dost rychlý, to bude mít hotový okamžitě. Jestli na to dělám, jak tady jedou. Jo, kolečka se na to je plný. Tak já teď dělám takovou menší průmyslovou revoluce. Jo, to chce kolečka a to. Jo. No ještě. V čem? No protože ty překladače, leč je to hezký systém, tak problém s tím je, že tam furt jde málo železa na ten pás. Vojenství dokončeno. Tak a uděláme pokročilou technologii, elektroniku, bože, dvě, já jsem se technologii. A to bylo dost železa, neřešíme nic už. Jo? Jo. Skvělý. Jsi prostě dobrý. No, zase bych to nepřáhlel s nějakým komponentama. No, to samozřejmě, to jako určitě. A zase nemáme dost železa. Ha. Teď tam jede dvakrát tolik, ale ten rozdělovač to prostě nějakou kvantovou fyzikou to jeho rozdělí na polovinu, ač tam vyjede vždycky méně, než by mělo. No jo,
to je prostě dobré. To je furt. Já chci asi, no vlastně ne, rychle to nedostanu. Jo, nebo, ne, nedostanu. No, dostanu, ale no, byl by zbytečný. Já si pojídám pro sebe, se omlouvám. No, no to se nemluvím, já to dělám běžně taky. To byl můj to, myšlenkový pochod. Mhm. Tohle, potřebuju. A nebo taky ne, byla chyba. Potřebuju toto. Ano, dobrý. Dobrý, ne, možná, jo. Že já nemám dost překladačů, víš, teďka. Jo, no, a nebo mám, ty jsi tady, co jsi tady zrychlil teďka? Nebo zvětšil? Kozla. Kozla. Co jsi tady provadat? Tady to, já jsem to předělal, já jsem dal pryč ten buffer, protože on, ať je hezký, tak problém byl, že prostě nevyrábe mi dost železa teďka. Čekaj, a... Jo, taky to kolačko hezký. No, my vyrábíme málo železa, ono to nestíhá prostě. Chcem být železa. Tak kde je víc to? Víc no. Všeho. No, já to dělám ještě to montovnu na překladače. To vyhodím tady nahoru. No, já bych to mohl vyřešit, jenže bych to musel překopat celý, to se mi opravdu nechce. Ale to, dát, je to udělat. Mě všechny ty PC pryč, jak na tu měď, tak na to železo. A nejspíš i tu ten generátor, tu i tam, protože to zabírá zbytečně moc místa. Generátor? No, ten velký, jak to máš ty, ten... Nevím. Tu elektrárnu. Jo, to úplně první, co jsem stavil já. To už nepotřebujeme ani, když máme tam ty. Tak to zradíš. To není zrada. Bože, to jste neviděl, jak jsem to teďka postavil. Jsem se toho nevšiml, jak jsem to potáčil. To musel být zase pohled. Ano, ano. Profesionál to fakt. Oh yeah. A je to, a je to. Dobře, no tak já se to pustím. Do čeho? No, do té vyšší výroby železa. Jo. O můj bože, to mě už bolí hlava z toho teďka, jenom na to koukám. No, já jsem ještě hodím poslední, asi teda nakonec, montovnu na... na to... na červený... baňky. Jak tomu to říkáš takhle? No, jsou to baňky. Jsou to baňky? Mhm. A tím bych to asi dneska zhasnul už. Dobře. Já dělám fakt málo železa, to jo. Jo, to jste tady přeříct. Nekoukej se na to, prosím tě. Ježišmarja, ne, já jsem na to neviděl. Ne. Mám zavřený oči, nedíval se. Super, to jsem rád, protože tady to nemáš vědět. Ne. Já jsem na to nechci dělat, až to uděláš. To je v podstatě jako by celá ta naše továrna byla bijící srdce, já jsem ji teďka odříš úplně. No, to jsi udělal. Taková umělá smrt, to. No, v podstatě klinická, to jo. Takže ty si odříš úplně všechno. Jo. Bylo na čase. A máme to hotový? Kuba dodělal svůj aktualizaci nebo takový upgrade naší továrny. Nebo... Právě tohle je výrobna 2.0. Toho našeho srdíčka, to on říká. A myslím, že to je hodně pěkný, se to hodně povedlo. Nevím teď teda, jak to bude teďka v praxi, jestli to bude lepší, rychlejší, ale... Rozhodně to bude lepší. Primárně je to hezčí, ale taky jsem Kubu překecal, aby uploadoval save hry na disku Google. Přesně tak. Takže můžete link bude v popisu videa. Jo. Můžete hrát s námi, respektive můžete si to zkusit s námi. Tady se změnil jenom dali, tady jsem jich přidal trošku víc. Přemýšlím, jestli jich tam nedám ještě víc. To tak určitě bychom mohli, protože tam není dostat tak ještě fotí rudy, takže bychom mohli přidat jenom 2, 3, 4. Jo. 5, 7, 8. Jo, já jsem akorát už zapojil normální myš, takže už slyšíte teďka trošku cvokání a to přežijete jednou. Já ti to hodím tady na zem, nemusím klikat. Jo, v pořádku. No, dobrý, já už jsem vyrobil doly, takže to nemusíš jo. Zaobírat. Super, super. No, to je teda asi tak na všechno tady v tom videu. Myslím, že tady ten díl byl celkem nabitej. A prošel videa zase ahoj. Mějte se pěkně a hoďte nám třeba like nebo komentář nebo cokoliv. To bychom byli moc rádi. Tak zatím. Za mě taky zatím ahoj.